Dobrý den, já jsem Oliver. Počítat v čínštině je strašně jednoduchý. Pokud umíte 1 do 10, tak vy už můžete počítat až do 99. Tak jo, jdeme na to. Já budu první, potom kamarádka a potom vy na hlas opakujte. Jí. Jí. R. R. San. San. S. S. Wu. Wu. Liu. Liu. Qi. Pa. Pa. Tio. Tio. Shi. Shi. To jste výborně opakoval. Ještě ukážu, jak se všechno píše pinyin a znaky. I. R. Sen. S. Wu, Liu, Qi, Pa, Jiu, Shi. A teď budeme hrát. Ale já potřebuju vaše koncentrace. Koukejte dobře. 11, to je Shi. 12, to je Shi'er. 13, to je Shisen. Ještě dobře koukejte, jo? Potřebuje vaše koncentrace. 20, to je Arshu. 30, to je Senshu. 40, to je Sshu. A teď opět potřebuje vaše koncentrace. Já vám teď ukážu, jak počítat až do 99. Koukejte dobře. 21, to je Arshi. 32, to je Senshi Ar. 57, to je Wushi Ti. A konečně 99, to je Tio Shi Tio.